Takže zdravím všechny u tohohle nového videa. Dneska se podíváme, jak stáhnout TeamSpeak 3. Je to úplně jednoduchý, stačí jít na stránku, kterou budete mít v popisku videa. Tady dáte vlastně, co máte. Tady máte OS, Linux, Robot, iOS, což je prostě iPhone. A teď my to chceme na počítači, tak dáme klient. Pokud máte 32-bitový operační systém, tak dáte 32, a pokud máte 64, tak dáte 64. Jak to zjistit? Půjdeme do složky, tam dáme tohle, tam dáme na tento počítač, klikneme pravým a dáme vlastnosti. Dále se nám tady ukáže někde tady, a tady máte typ systému a tady bude 64-bitový typ systému. Tak, co teď? Teď klikneme vlastně na to, jestli pokud máme 64 nebo 32, klikneme na ke stažení, pokud to chcete přes jaký to, ale doporučuji tam Format Players, to je lepší, teda pro mě. Otevřeme, ano, můžeme zavřít, počkáme, než se vám to načte. Tak, pokud se nám to našlo, tak se vám otevře taková ikonka, vydáte Next. Tady to musíte celé takhle buď si to přečtete, což jako je docela blbý. A tady dáte Install just for me. Tady se vám to nainstaluje. Tady dáte, no to je jedno, tady to můžete přeskočit. Install a tady dáte prostě, že to nechcete. Pak dáte install. Ono se vám to nainstaluje. A vydáte finish. Tak, poté tady budete mít prostě jakýkoliv servery, tady máte jakýkoliv server prostě, je úplně jedno, na jaký půjdete, třeba jako doporučuji vám jít třeba na tenhle. ts.gamesites.cz. A teď prostě tady máte ty, kterým chcete komunikovat a tak dále. Takže tohle by bylo všechno pro tohle video. Pokud se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr, v případě koment. A u dalšího videa, čus!